správně namontovat vásko. Čau lidi, zdravím vás opět z Kaďboudy. Minule jsme si řekli, jak si vybrat prkno, jak si ho koupit. Kdo neví jak, tak video je tady. A dneska si řekneme, jak ho smontovat. Tak jdem na to. Opět si řekneme jen to nejdůležitější, nebudeme se zdržovat pitlovinkama. Nejdůležitější ve snowboardingu je vypadat drsně. Ale než tohle zvládnete, musíte si správně namontovat prkno. Husto, kruto, přísně, drsně. Ještě než začnete montovat vázání, tak si musíte ujasnit, kterou nohou budete jezdit dopředu. Je na to spoustu fíglů, na mě žádný nefungoval, ale já vám aspoň nějaké řeknu. Takže jednoduchý je třeba tak, jak jezdíte na skateboardu, takže jestli se postavíte levou dopředu a pravou se budete odrážet, nebo na koloběžce, to je to stejné, tak byste teoreticky mohli jezdit levou dopředu. Nebo zavřete oči, poproste nějakého hodného kamaráda, který do vás žduchne, aniž byste to čekali. Žduchne. A kterou nohou vykročíte, tak to je vaše přední. Nebo se můžete rozběhnout, představit si, že tam máte led a sklouznout se. No já se kloužu třeba pravou dopředu, ale na snowboardu jezdím levou, ale tak já jsem jiný, to nevadí. Vy budete určitě lepší. Největší chyby. Jezdit na lyžích. Budete jezdit freestyle a bude vás to bavit. Opět připomínám, takže ne, že vás uvidím jezdit nějaký slalom. Teď už jste zjistili, která noha je vaše přední, takže jak poznám, co je přední část prkna. Je to jednoduché nápisy, které směřují takhle nahoru, tak zjistím, že tohle je špička, takzvaný nose. A to dole, to je nějaká spodní část. Přední nohu byste měli mít vytočenou víc do plusu, zadní do minusu. K sobě nohy dávat, to je blbost, to byste měli nohy do X a vypadali byste na tom jak modelky. Jak si dát nohy daleko od sebe, nesmíte tam být v nějaké smrtelné křeči, aby vám to rvalo takzvaně koule. Musíte si ty nohy dát tak od sebe, aby to bylo příjemné, abyste zvládli jednoduché pohyby, takže nervěte si koule. Tak, tady máme to vázání, plácneme ho tam. Doporučuji si dát ty vázání do stejné vzdálenosti, abyste měli špička nebo patka od insertu stejnou vzdálenost. Když vám to nepůjde, tak nose může být trochu větší. Jebnu to tam, navolím si, já jezdím 18 stupňů plus, vy si dejte dopředu třeba na začátek 15, dozadu může být minus 9, nebo si to dejte stejně plus 15, minus 15, já jezdím třeba 18 a minus 18. Pítle. Co ještě důležité, hlídat si tu patku a potom špičku toho vázání, dávat si tam tu botu a zjišťovat, jestli nám to vychází dobře. Pokud nám to dobře vycházet nebude, můžete si třeba posunout, většinou bývá u všech vázání už nastavitelná patka, tak můžete ji posunout třeba kousek dozadu, nebo tady ten ansábl si dá trochu víc dopředu. Montujeme dál. Tak, a je to. Co dál, vezměte si svoji botu. Hlídejte si špičku boty a patku boty. Mělo by to být zhruba stejně na obě dvě strany. To znamená, když se na to prkno podíváte, to prdele, s namontovanou botou, tak by měla přesahovat stejnou část. Jo, nebo takhle. Jo. Vidíte, že ta pata s tou botou čohají stejně, než by to mělo být fajn. Tak a až už to máte, tak si do toho můžete doma třeba na koberci ještě vlézt, normálně si do toho stoupnout, zapnout se a už když se nakloníte patu nebo na špičku, pracujete kotníkem, tak zjistujete, že to prkno by se mělo převracet zhruba stejnou silou. A zjistíte, jestli to postavení vám sedí, jo, jestli vám to nerve ty kuliska. Pokud se nahnete trošku na paty a půjdete hned dozadu a na špičky vám to nepůjde, tak je to nejspíš trochu špatně. To na koberci neskoušejte. Prkno není skokanský můstek. To montování prkna je větší makačka než jezdění. Takže příště už snad na kopci. Čau.